a rebelové. Na ty, my jsme rebelky. Ale každý má v sobě přece rebela. Třeba ty, Sofie, když jsi šla na casting ve 14. No jo, no, zariskovala jsem, ale vyplatilo se to. Sofie zazářila. No, tak co bude s těma rebelama a rebelkama? Ahoj, rebelky a rebelové! Dneska vám odpovíme na otázky, na které jste se ptali na Instagramu. Třeba kolik nám je? No, na ty je nejmladší a Sofie je nejstarší. Je mi 10. Mně je 14. Mně je 12. Mně je zase 11. A mně je také 11. Holky, jaký jste znamení? Já jsem rak. Já jsem blíženec. Já jsem kozoro. Já jsem taky kozoro. A já jsem vodnář. Také jste se nás ptali, jestli máme sourozence. Já mám mladší ségru a mladšího bráchu. Já mám jednoho mladšího bráchu. Já mám jednu starší ségru a jednoho mladšího bráchu. Já mám 3 starší ségry. A já mám staršího bráchu. Taky jste se nás ptali, jestli jsme se věřili, že se do rebelek dostaneme. Věřili jste si? Spíš jsme doufali. Ano, spíš jsme doufali. Ano. Ptali jste se nás, jestli jsme kamarádky. My s Agi jsme se už znali. Jo, já jsem vás taky znala. A já s Mijou jsme nikoho neznali. Ale jsme super parta. Jsme spolu skoro pořád a trénujeme v tělocvičně a máme se moc rádi. Když nemáš kam jít, nikdo tě neslyší. Tak řekni nudě stop, tohle bude strop. Rebelky jsou prostě v nás. My jsme Rebelky! Rebelky! Taky jste se nás ptali, co říkáme na naše fanpage. Je to úžasný. Taky jste se nás ptali na naše účty instagramové. Ty mít veřejné nebudeme, ale sledujte nás na rebelky_oficiál, tam jsme a sledujeme všechno. Taky jste se nás ptali na náš názor na hate page a hejty. Ty, co píšou hejty, jsou hloupí a neví, co dělat se životem. Hejty? Hejty. Hejty, já jsem taky popelář. Tak to radši skočíme do vody. Jo. Taky jste se nás hodně ptali, co my a Lollipops. Jak asi víte, tak my s Agi asi tak od 7 let jsme v Čiperkách a hodně se vidíme s Lollipops na koncertech v zákulisí. Takže si tak s nima tancujeme a celkově holky jsou super. No ale nebojte, my budeme mít jiné videa a písničky. Je to podobné, jako kdybyste sledovali kapely Mirai a Suzu. Taky můžete sledovat oboje a nejenom jedno. Podle nálady. Jo, my taky sledujeme různé kapely. Taky jste se nás ptali, jestli budeme mít koncerty. No jasně. Budeme trénovat celou zimu. Náš první koncert bude asi 19. května na Čiperka Festu. Bude to velká rodinná akce. Vystoupí tam například Miro Jaroš nebo Tary. A my? Ano. Lístky můžete zakoupit už 24. října na Ticket Live. Tak si napište Ježíškovi. Náš první klip vyjde 1. listopadu. A bude se jmenovat Rebelky! Tak ahoj rebelky a rebelové. Za týden v dalším vlogu. Ahoj! My jsme Rebelky! Rebelky!